Ahojky, dovolte mi, abych se s vámi podělila o to, co se mi dneska přihodilo. Znáte to takový to, že celý den fungujete, máte pocit, jak se vám všechno daří, jak prostě to už nemůže být růžovější a záhy takhle máte problém. To se mi přesně stalo. Před chvilkou, když jsme přijeli domů, zaparkovali jsme do garáže a já jsem jen dala děti z auta, zamkla jsem auto, vzala si kabelku a ťukla na elektrický zavírání vrat. Vyšli jsme všichni ven a když zbýval takovýhle kousek před zavřením vrat, tak jsem zjistila, že v kabelce nemám klíče od baráku. To byla prekérka. Takže jsme byli na naší obrovské zahradě jako bezdomovci, zaplať pánbůh se to vyřešilo, protože prostě bylo řešení, asi do 4 hodiny jsme byli i s dětma doma, svítilo sluníčko, takže oni si hráli na zahradě s hračkama, jako lítali tam jako blázni, nadšený, ale znáte to jako jo, no, prostě doma je doma a když se vám něco takového stane, tak pak si uvědomíte, za jaký maličkosti jste opravdu vděční, když přijdete domů a jenom si sednete a dejcháte. To je prostě nepopsatelný. Takže dejte mi do komentáře vědět, jestli se vám takovéhle situace občas stanou, nebo jestli se to děje jenom mně. Krásný odpoledne.